tady Maruška krásně dělá strouhanku, jak vidíte. Mě potřebujete mlýnek mít. Ale tady zase druhá myšička krásně vysává. Hodí tu strouhanku, takže krásné zúžitkování housky, neboli chleba, nebo rohlíku. Je to mít doma, můžete klidně obalovat řízky. Aspoň si krásně opiluje při tom zuby, ale je to krásné zúžitkování. Strouhanka, vysavač. Krásné, že ano? To je úžasné mít tady to doma. Tak s tím je zápasí. No to měla docela velký kousek a takhle má malý kousek. To bylo ode nás všechno. Tak ahoj.